slavnostně přísahám, že jsem připraven ke každému vánočnímu dárečku. Nazdárek Pottermámy, vítám vás u videa, kde vám ukážu, co jsem dostal k Vánocům. Ale nebojte, nejsem jako Dudley, ale musím uznat, že těch dárků málo nebylo. Sem tam se tam objevují i dárky, které do tohoto tématu nespadají, ale Harry Potter je tam nejčastější, ten je tady převážně. Takže za mě spokojenost. Jelikož mám na Vánoce jmeniny, tak bych asi začal tím, co jsem dostal k svátku. Předčasný dárek k svátku, který jsem nevydržel, rozbalil jsem si ho hnedka v ten den, kdy mi byl předán, což bylo ještě poslední den ve škole před Vánocema. Tak bylo tady to střemhlavé zlo, jedná se o takovou skládačku, která je ze dřeva, je to naprosto úžasný, strašně se mi to líbí. Říkám si, že to bude pro mě těžký to složit. Tady ještě zadu můžete vidět, co ještě v této sérii existuje, pokud se to takhle nějak půjde. Je tam každopádně Klofán, Zlatonka doby a potom ještě někoho jsem tam viděl, jo, Aragoga dokonce. Takže to se mi strašně líbí a koukal jsem na internet a ona se to prodávají s nějakou knížečkou, ale tady je to tak nějak jakoby k nesehnání. Jediný, kde jsem to možná zahlídl, tak byl Comics Point. Jsem zvědavý, jak tady to složím, protože to pro mě bude asi peklo. Jedná se o takovou skládačku, která je bez lepidla. Jsou to teda z fantastických zvířat, já vám to tady zkusím nějak jako opatrně rozbalit. Ať vidíte, jak to vypadá uvnitř, tak vypadá teda ta samotná skládačka. Já kvůli světu to musím mít takhle nakloněný. A je to úplně boží, je to bez lepidla, je to i bez nůžek nebo bez nějakého vyřezávání, protože se to z toho jenom vycvakne, nebo jak to mám říct. Ještě to tady originálně zabalený vidíte, takže to tady ještě takhle jako leskne. A k tomu je ještě tady takhle návod, koukám. Aha, úplně lehký to jako není ani podle toho návodu, jo. Takže no, to si asi jako užiju, no. Každopádně tady ten dárek k svátku tak mi dali holky, dvojčata, Maki a Verča a děkuju moc. Holky se mi teda pěkně pomstily, ale my se teď zvrátíme k nám domů, protože v noci mezi 23. a 24. prosincem ke mně do pokoje naklusali mamka s taťkou, popřáli mi k svátku a každý mi dal svůj dárek, s tím, že potom dohromady mi dali takové jubilejní. Od taťky tak jsem dostal mini Bueno Kinder, takový ty miniaturní, strašně dobrý, bohužel se už nedochovali, takže ani obal vám nemůžu ukázat, bohužel, nevím kam to zmizelo. Od mamky tak jsem dostal Lost Černá perla, který mám ještě tady, protože jsem si ještě byl línej, nebo jsme se prostě k tomu nějak nedostali si dojít pro výhru, protože jsem tam vyhrál a vyhrál jsem celkem 150 korun, takže za mě wow, protože my moc na tady to jako nevyhráváme. Každopádně měl jsem tady 3 výherní čísla, z toho jsem tady měl 15 mých čísel, ze kterých jsem mohl jakoby vybírat a z toho se mi 2 shodovaly a s tím, že jedno bylo za 100 a jedno bylo za 50, takže celkem tady mám 150 korun na černý perle. No a ten společný dárek, prostě pojďte na to podívat, jako ten je pak dobrý. Ještě než se dostaneme k tomu úžasnému dárku, tak připomínám, že minulé Vánoce jsem pod stromečkem objevil tady tu mašinku, je to teda Bradavický Express 5972, popkový Express. Tady si hry nasedne a pojede dál. Úplně si to pamatuju, jak jsem to tenkrát ještě stříhal, no to je zvláštní. No, proč to připomínám? Protože k svátku jsem teď od rodičů dostal takové menší pokračování a někteří z vás už asi budou vědět. Někteří z vás se to už určitě uhodli, mám tady vagónek, ve kterém je Hermiona, která drží učebnice v ruce, podívejte se na to. Je to strašně hezký, když to dáte dohromady s tím Bradavickým expresem a dáte ten vagón prostě k té lokomotivě, připojíte to tam a úplně to tady vykouzlí, ježišmarja, úplně to tady vykouzlí ten Bradavický expres, úplně si představíte nástupiště 9¾. Po případě i filmaři si představí ten viadu, po který právě ten Bradavický expres jede. Je to strašně pěkný, líbí se mi to, jak to vymysleli. A teoreticky bych vám to tady mohl cca ukázat s tím, že ono to furt padá, protože ona má malinkatý nožičky a ono nemám asi úplně rovný ruce, aby to tam to drželo. No. Takhle teda vypadá ta samotná lokomotiva, ten Bradavický expres s tím vagónem, je to naprosto úžasný, fakt je to pěkný, papky jsem tam nedával, protože to furt padalo. Takhle teda vypadá samotná Hermiona, můžete vidět, že v rukou drží ty knížky, ze kterých se ona učila, už předtím, než přišla do Bradavic, aby zjistila, co a jak se tam samozřejmě dělá, že jo, co je tam zvykem, tradicema a aby věděla zkrátka, do čeho jde. Takže krásná Hermiona. A tady mám od něj ještě tu krabice, abyste neřekli, že jsem mohl ukázat krabice, takže tady ještě krabice. Rodičům samozřejmě za dárek děkuju a teď se podíváme na dárek k svátku od babičky z maminčiny strany. A to je úplně luxus a bude se mi opět dobře spát, protože je to v této tašce. Vy už asi teda víte, podle toho, jak jsem to popisoval, co to asi bude. Tady to už je teda jakoby prázdný, je to vydaný, protože se to prostě muselo ukázat, jak to vypadá, že jo? No, ale potom to tady dále máme, já to tady už vytáhnu, tak. To můžeme zahodit. Máme tu povlečení Harryho Pottera na postel, kde jsou bradavice a Harry Potter nápis. Je to úplně boží, budu spát s bradavicema, už nejenom s Harrym Potterem, ani s tím logem. To povlečení teda vypadá takhle, tady máme samotný polštář. Jak už jsem říkal, jsou tam teda bradavice a dole také nápis Harry Potter, je to úplně nádherný, krásný.
Jenom teda nevím, jak se to bude prát, protože se trošičku bojím toho, že ty barvy se nějak třeba zaperou, nebo se to nějak pomíchá a tak. Nicméně, tady to je teda na obou dvou stranách toho poštaře, tady ten Branovický hrad. A ta deka, tak to vypadá takhle. Je tam teda Branovický hrad samozřejmě, ale také je tam ještě logo Branovic, což je naprosto úžasný, podívejte se na to. A ještě takhle úplně dole, abyste to viděli až do konce, je to prostě nádherný. A takhle vzadu můžete vidět, že to je takhle poerbovaný. Tady to povlečení pro mě bylo jedno velké překvapení, protože jsem to upřímně nečekal, je to strašně pěkný a už mám 3 povlečení od Harryho Pottera, takže to konečně můžu střídat i vícekrát, než jenom 2x. Líbí se mi to, děkuju moc. Krása. Dalším dárkem tak jsou peníze od babičky z tátovou strany. Ty teda ještě dneska jsou, protože to není jako před rokem tady toho dobou, kdy už jsem natáčela, neměla jsem žádný peníze. Ale tentokrát mi ještě nějaký vydrželi. Neříkám, že všechny, ale nějaký teda ještě mám. Takže děkuju moc za peníze, protože samozřejmě vždycky hodně, že jo, kot na popky. A vrneme se na poslední dárek, co vám tady chci ještě ukázat, jakoby co jsem dostala k svátku. A ten je od Marku, od Ufona a od bráchy. Jako prvním, tak jsou tady ty Harry Potter trenýrky, které doufám, že jsou ve velikosti XXL nebo minimálně proslona, protože jinak je nosit nemůžu. Ach bože. Tady ty trenýrky, když budu mít na sobě, tak asi budu strašně neodolatelný, sexy, vzrušující, rajcovní, nevím co všechno. A nevím, co bych tomu ještě řekl. Ukazovat vám je na sobě nebudu, protože byste nechtěli vidět mé krásné tělo, pak byste neusli. Tady máme teda strašně obří trenky, do kterých se určitě vejdu. A je na nich teda sova Hedvika, s tím, že jedna drží v zobáku nějakou zásilku, nějaký balíček a druhá tak má v pařátech nějaký koště. Jestli pak víte, jaký koště to asi teda bude, napište mi to do komentářů. Druhý tak jsou takovýhle černý, s tím, že na levém stehnu tak mají Branovický erb. A ty třetí tak jsou takovýhle šedivý, s tím, že jsou všude černé blesky. Marku mu samozřejmě děkuju za spodní prádlo, době je volný a teď se dostaneme k tomu druhému dárku od Marku, s tím, že ten už trošičku zasahuje i do vánočních dárků. No, pojďme se na to podívat. Abych vám mohl ukázat ten druhý dárek k svátku, tak vám nejprve musím ukázat ten vánoční dárek od kluku, aby to tak nějak do sebe ladilo. Tím vánočním dárkem od kluku tak je tady ten kávovar Dolce Gusto, který mi koupili asi kvůli tomu, že vždycky, když jsem byl u nich na návštěvě a natáčeli jsme tam třeba Lego Harry Potter Let's Play nebo tak něco, tak mi tam vždycky právě dělali latéčku a asi je to už přestalo bavit, že to strašně asi lezlo do peněz, tak bylo asi pro ně lepší a výhodnější a finančně lepší mi koupit asi osobní kávovar, ať si tu kávu prostě dělám sám. Ne, samozřejmě to je sranda. Tady ten kávovar je naprosto boží, dneska si nedokážu představit ani jeden den bez něj, protože jsem si na to zvykl, jak si tam furt dělám to latéčko doma. A nebo třeba večer, když dělám maturitní otázky, tak si k tomu vždycky dělám latéčko, je to taková ta pohodička, třeba i v župánku, no prostě to jsem teď celý já, vůbec byste mě nepoznali. A kávovar, ačkoliv jsem si myslel, že do života ho nepotřebuju, tak dneska už se bez něj zkrátka neobejdu. Tím pádem vám mohu ukázat svůj druhý dárek svátku od kluku a to jsou tady ty kapsle kafé latte právě do toho kávovaru Dolce Gusto. A musím teda říct, že když jsem se poprvé s tím učil, jak se co dělá, tak mi to úplně na poprvé nevyšlo. Tady můžete vidět fotku, jak to dopadlo, všude bylo prostě mlíko a vůbec jsem nevěděl, že se to vypíná, čekala jsem, že se to vypne samo. No, byla to katastrofa, takový to hrnečku vás. Kapsle se kupují takhle zvlášť, takže už jsem si koupil do zásoby další latéčka. Taky tady mám takovýhle čokoládový Nesquik a taky se mi stalo, že u nás ve škole máme paní učitelku, která kupuje tady ty kapsle, ona si kupuje své kafe a dokonce mi dala jednu kapsle na ochutnání, takže prostě tady ty kapsle zkrátka jedou a myslím si, že u tady těch dvou Nesquik a latéčko jsem určitě nezůstal a uvidíme, ochutnáme další. Díky kávovaru, tak jsme se dostali na dárky k Vánocům, s tím, že u nás pod suchou větví jsem našel 3 velikánský dárky s mojí jmenovkou. A úplně jsem si říkal jako wow. A teďka se na ně samozřejmě jdeme podívat. Tím prvním a z těch 3 nejmenším dárkem tak je tady ten, vidíte, ten balíček je úplně velikánský. A jsou v tom popky, nebudu vás napínat, jdeme se na ně podívat. Jak můžete vidět, tak je teda v Protector a máme tady Augurona Fall Convention Limited Edition Exclusive za rok 2018, je to prostě boží. Takže mám Augurona, samozřejmě o tady tý popce já už jsem viděl, protože se to objednávalo, když jsem byl ještě v Portugalsku. Ale bohužel jsem si musel počkat až do Vánoc, takže jak můžete vidět, tak už mám konečně Augurona a s Izabelkou se nemusíme zavědět žádný popkový ptáky. A jak už jste u mě zvyklí, tak se na ně jdeme podívat. Tady můžete teda vidět samotného Augurona, podívejte straně, jak je krásný. Trošičku mě teda šokovalo, že se nehejbe u něj hlavička. Ačkoliv to vypadá jako, že ta hlavička se hejbat může, tak se jako teda bohužel nehejbe. Zase tady vidíte ty ocasní paví pera, je to strašně hezký. A děkuju moc Ježíškovi, že můžu mít ve sbírce takovouhle píchu. Augurona to lidi nekončí, my pokračujeme dál. Další popkou v pořadí tak je... Palovit, podívejte se na něj, jo vlastně vy ho nevidíte. Další popkou tak je tady Polovit, který ho bohužel nevidíte, protože v neviditelné verzi je to úplně úžasně, jak je taková ta průhledná, neviditelná, skleněná možná, nebo to teda není sklo, ale prostě taková ta neviditelná, krásná verze, která je samozřejmě vzácnější toho Polovida. Tady zase vzadu můžete vidět tu sérii, do které patří a my se ho jdeme rozbalit, jo a jinak zase je v Protektoru.
Dougalík se mi takhle krásně sešel i po roce, protože minulý rok jsem vám ukazoval Dougalíka krásného barevného a letos vám ukazuju takového krásného, právě toho průhlednějšího a vzácnějšího. To je naprosto boží, jak je neviditelný. Krásný prostě Dougalík, krásná popka do sbírky. A to taky samozřejmě nekončíme. Podíváme se na třetí a to je tady ta popka, podívejte se na to. Máme tady Harryho Pottera číslo 21 ve starý ještě barevný krabičce, opět zase v protektoru. Tady zrovna můžete vidět tu sérii, do které patří a samozřejmě my popkaři víme, že tady ten Harry s tím moudrým kloboukem je zase vzácnej jako prase. Chtěl jsem říct něco z prostšího, ale OK. Tady ta popka Harryho na stoličce a zároveň s moudrým kloboukem mi do Golden Tria v popkách chyběla. Je naprosto krásný, jsem za něj strašně moc rád, že ho mám v té barevné krabičce, protože dneska se sice prodává, ale už ty nový bílý a v té starší barevný je rozhodně vzácnější. A jen tak ho podle mě nikdo nemá v té barevný. S tím, že tady ještě na té krabičce můžete vidět Underground Toys Exclusive, je to zkrátka nějaká exkluzivka, je to i hot topka, je to zkrátka vedený u každého toho obchodu. A teď tady svítím jak nějaký anděl, už ne. Předposlední popka v rámci toho nejmenšího dárku z těch největších, tak je Hermiona s kotlíkem. Hermiona s kotlíkem patří teda už těm zase novějším popkám, můžete to vidět podle toho obalu, tady zase vidíte zhodu tu sérii. Opět je teda v protektoru jako všechny ty předešlé a my se na ní jdeme podívat. Takhle teda vypadá Hermiona s kotlíkem, podívejte, jak vaří mnoholiční lektvary, to je strašně pěkný, s tím, že ten kotlík se teda dá takhle dá pryč a samotná Hermiona vypadá strašně hezky. Líbí se mi, jak drží právě ty přísady do toho lektvaru mnoholičného. Opravdu krásná popka, s tím, že má ještě podstaveček. Jdeme se podívat na poslední popku v tomto nejmenším balíčku z největších. A poslední popka, která mi chyběla, tak je Fall Convention Limited Edition exkluzivka z roku 2019 a je to Argus Filch. Tady ta popka se většině Potterheadu moc nelíbila, že není moc propracovaná, mně se teda líbí, ale musím teda říct, že se mi taky jako víc líbí asi ta Madame Maxi. Tady zase můžete vidět tu sérii, do které patří a my se na ně jdeme podívat, jinak ještě upozorním, podívejte se na tu krásnou samolepku, co je tady jako úplně stejná jako u Madame Maxi. Jdeme se na ně podívat. Popkový Filch drží v ruce paní Norrisovou, tady vidíte jeho plešku, což je strašně vtipný. Jinak takhle vypadá ze všech stran, ta klasická popka. Mně se teda líbí jakoby napůl, neříkám, že je úplně ošklivý, já se neříkám, že je úplně nádherný. Udělali ho tak, jak ho udělali, samozřejmě mohli udělat mnohem lepšího, zase na druhou stranu mohli udělat i mnohem ošklivějšího. Mně se jako líbí, nemůžu říct, že ne, a jsem teda samozřejmě rád, že ho mám. A jako asi by se hodně hodil k té Umbridgeovi jako do dvojice, co myslíte? To prosím pěkně byla ta nejmenší krabice z těch největších a teď se podíváme na tu středně velikánskou krabici. A je to tady ta, podívejte se na to, jak je to obří. Je to teda z EMP Shop, jak můžete vidět, to je úplně největší. Pokud bych tady to natáčel v Potterboxu, tak by to byla asi největší Potterbox zásilka, která mi kdy došla, protože tady to je fakt úplně obří. No, jdeme se na ní podívat, co říkáte. Jsou v tom samozřejmě další popky a já už se nemůžu dočkat, až vám je ukážu. Vrhneme se na to. V tomto dárku tak je celkem 5 popek, teď si asi říkáte, sakra 5 popek v tak velkém dárku. No, ty, co mě sledují na Instagramu, tak asi už vidí, že jsem dostal velikánskou popku Hedwigy, kterou mám hnedka rovnou tady, ukážu vám ji hnedka i. A podívejte se na ně, jak úplně obří. Ta Hedwiga je úplně stejně velikánská, jako je ten hrabák, je to teda číslo 70, to úplně obří, je to snad i v životní velikosti, nebo já fakt nevím. Zároveň vám ještě ukážu tu sérii, do které patří, je to úplně velikánský, to jsem až otevřel, říkal jsem si, pane bože, to jsem úplně nečekal. Ačkoliv teda vím, jak je velikánský ten hrabák, ale tady ty velký popky jsou úplně epický, bych i řekl, je to fakt úplně nádherný. Jdeme si tu krásku rozbalit. Adam dostal obřího ptáka, jej! Tady ta obří Hedwiga je naprosto úžasná, úplně tady krásně voní tím vinylem a to k ní nemusím ani čuchat, protože tady zavonil za celý pokoj. Je naprosto obří, podívejte se i to tělo, tady ty křídla, jak jsou hezky propracovaný, je to naprosto nádherný. Tady ještě můžete vidět ty pařáty, je to naprosto krásný, ani moc není těžká a je to úplně věc, která je naprosto wow. Úžasný, je to úplně velikánský kouzlo, který tady v tom pokojku zase mám a úplně už se těším, až ji dám vedle toho hrabáka. Ta Hedwiga zabírala 3/4 místa toho dárku, to je šílený. Teď se podíváme na ty zbylý 4. První ze 4, tak tady máme Ronalda, jeho teda sundám z té bublinkové folie. Ronald s hulákem je teda popka číslo 71, teda zase zadu můžete vidět tu sérii, do které patří, opět patří ty novější, jak vidíte i nová bílá krabička. A my se na něj jdeme podívat samozřejmě. Ronald je úplně stejný jako ten Ronald číslo 2, s tím, že tady ten nedrží v ruce hulku, ale má toho huláka, který je asi nejpropracovanější na celý popce. Takhle ještě můžete vidět ten jazyček a po případě i to mini písmo, je to fakt strašně pěkně hezky udělaný. Dostáváme se k druhé popce ze 4 a je to Hermiona, ale jakožto kočka. Popka Hermiony jakožto kočky krásně navazuje na tu popku Hermiony, kde vaří ten mnoholičný lektvar. Tady zrovna můžete vidět tu sérii, do které patří a my si jdeme rozbalit. Hermiona je kočka, co si budeme? Má k sobě podstaveček, podívejte se na ty ouška a tady vzadu má ještě ten vocas, podívejte se, na který Ron upozorňoval. Koukni ten vocas. U Hermiony zůstaneme, protože předposlední popkou je Hermiona, ale v herbářství.
Tady Hermiona číslo 57 drží v roce Mandragoru a samozřejmě to navazuje na tu hodinu s profesorkou Prýtovou, která by měla být nově taky jako Popka a tu rozhodně chci, společně i s Kratiknotem. Tady vidíte tu sérii a mrkneme na ní. Tato Hermiona má opět podstaveček a tady nejroztomilejší je asi rozhodně ta Mandragora. Podívejte se na ně, jak roztomila. Jinak má samozřejmě klapky na uších a je úplně krásná. A úplně si mi hodí i k tomu samotnému Ronaldovi. A poslední čtvrtou Popkou tak je tady Popka Harryho v pyžamu. Ano, Harryho Pottera má milionkrát, ale tady se to hodí k tomu kostirostu. Harry v pyžamu je Popka číslo 79, tady si můžete vidět zase tu sérii a opět na ní mrknem. Harry má díky Lockhartovi tady krásnou ručičku, je samozřejmě takhle v pyžamu a asi by bylo strašně pěkný, kdyby vymysleli i Popku samotný Popiti, myslím Madame Pomfreyovou, to by bylo fakt pěkný. To bylo ke střednímu balíku všechno, takže ho můžu zahodit, to bude rána. Jo. Jukneme se na ten největší dárek. Teď si asi říkáte, jak to bude hodně Popek, ale ne, Popky to nebudou, protože a jelikož je to dárek, na který máte kontrolu na sedím. A je to tady ta nová židle, podívejte se na to, mám novou počítačovou židli. Je teda trošičku užší jak ta původní, co jsem měl, ale tak moje prdelka tam doufám neuvízne. Abyste věděli, jak ta židle vypadá celkově, tak tady vám takhle vyjede fotečka a my se vrhneme dál. Vánočním dárkem od babičky z maminčiny strany tak byly galeony a od druhé babičky tak to byly srdce plus ještě tady ten sprchový gel. Asi smrdím. Před Vánocem mi taky přišly takový dvě vánoční zásilky, s tím, že ta první tak byla od Emmy z instagramového účtu Why Love Harry Potter a my se teď podíváme, co v tom bylo. Tady ta zásilka od Emmy byla spíš taková fanouškovská a bylo to strašně milý, hezký. A tady vám teď moc ukážu, jak to vypadalo. Tady můžete vidět takhle Have a Magic Christmas. Je to strašně pěkný, je tam nakreslený Cedric Diggory s jezevcem, je to strašně krásný. A tady vzadu to bohužel nejde vidět, vám to naskenuju a to tady můžete vidět. Tak je takový hezký přáníčko, je to strašně moc pěkný. Potom tady ještě taky další papír, je to abeceda mojich vlastností, taky vám to tam naskenuju. Je to strašně pěkný, hezký a v průběhu celé tady té zásilky tak byly další ještě nakreslené postavičky, tady můžete třeba vidět takhle draka Malfoje. A na té druhé tak je Týna Gostinová se střemhlavým zlem, což samozřejmě navazuje i na tady tu krásnou skládačku dřevěnou, že jo. No a potom tak tady mám takový krásný přívěsek na klíče nebo kamkoliv. A je to právě takhle z toho vyšívání a to je naprosto krásný DIY věcička, která musela zabrat hodně práce, hodně prostě to muselo zabrat celkově. Já bych to třeba vůbec nedokázal. Takže děkuju moc, je to strašně milý, hezký a doufám, že jsi si užila krásné Vánoce stejně tak jako já. A ta druhá vánoční zásilka taky od Izabelky. Izabelka mi do toho balíčku zabalila i věci, které jsem se objednával na chapadláku, ale to až potom vám ukážu, jako první teda. Tak vám tady ukážu přáníčko, které mi přišlo v tom balíčku. Je to naprosto hezky udělaný, tady můžete vidět takhle ještě tak sněhuláčka. A když to otevřete, tak vám to přečtu, ať to nemusím skenovat. Milý mrzimoráku, přeji ti krásné prožití vánočních svátků a hlavně zdraví pro celou rodinu. Izabela Easy. Přeji spoustu kouzelných Harry Potter dárků. Je to strašně milý, hezký a děkuju moc za takovýhle přáníčka. Jako je to takový i pro mě nezvyklý, protože já nikdy takovýhle přáníčka nedostávám a je to takový opravdu milý. Podívejte se na to, je to fakt úplně hezký. Další věcičkou, co jsem tam objevil, tak byl ten mini plagátek tady toho větvíka, s tím, že tady vzadu tak je napsáno Adame, nikdy se nezdávej svých snů, Izabela, after all this time, always. Je to strašně milý, hezký opět prostě a ještě k tomu mi Izabelka dala tady ten krásný rámeček, který já jsem ještě nerozbalil právě kvůli tady tomu videu, ale neboj se, po tom videu už se to tady vystavím. A dalším dárečkem, co jsem tam objevil, tak bylo tady to tričko, co mám teď zrovna na sobě. To moje úplně první mrzimorský tričko, které si to můžete přečíst a já jsem za to strašně moc rád, protože ještě jsem neměl žádný jiný mrzimorský tričko. Ach, děkuju moc. A na chapadláku tak jsem si objednával tady ty spony s Popkama, že jsou takový gumový, je to strašně pěkně jako taková záložka nebo tak. S tím, že jich tam těch charakterů je samozřejmě víc tady v tom pytlíčku. No a jako druhou věc, kterou jsem si tam objednával nebo kupoval, tak je taková typická pro Izabelku, protože jednak je to teda misterka, ale čím je to typický, protože Izabelka miluje Ronaldy a co si tak pamatuju, tak vždycky, když otevírala mystery mini s pravým videu, tak vždycky v tom byl nějaký Ronald. No a samozřejmě já tady mám Ronalda. Takže díky Izabelce mám celé moje Golden Trail, tady ty Mystery Minis, pohromadě. Děkuji všem Ježíškům za dárky, také děkuji Izabelce a Emě za poslané balíčky. A také děkuji všem, co si vzpomněli a na mé jmeniny mi napsali krásné přání na Instagramu. Děkuji moc. To bylo k dnešním vánočním dárkům všechno, já vám děkuju za slednutí. Určitě mi můžete napsat do komentářů a pochlubit se, co pak jste dostali k Vánocům vy. No a potom chci ještě říct, abyste se tady měli fantasticky, nosili kouzelný úsměvy, lajkovali, komentovali, odebírali, já nevím co všechno a čauky!